Takže dobrý den, dobré ráno, sváteční a hezké. Dovolte mi, nebude to nějaký rozsáhlý proslov, abych vás všechny přivítal, přátelé cykloturistiky, inlineisty, sportovce a vůbec teda turisty. Já myslím, že pro nás velice slavnostní a důležité události, že otevřeme opravenou a vlastně dávno používanou cyklotrasu, ale dnes opravenou a tím pádem jako trasu, která získala mnohonásobně na kvalitě. Cyklotrasy, která se jmenuje Pražská. Já nevím, jestli někdo absolvoval celou tu trasu Brno-Praha, ale je to úsek, který pro náš mikroregion je velice důležitý, Šarkovice-Lomnice, my říkáme v oboře. Já bych rád využil této příležitosti, abych poděkoval všem, kteří se na tom podíleli, protože, jak víte, peníze jsou vždycky na prvním místě. Hlavní část příspěvku dotace poskytl Jihomoravský kraj ve výši 3 miliony korun. Další část přispíval město Lomnice a musím poděkovat i obci Šarkovice, která se k tomu také přidává. Pevně věřím, že tato část vlastně získá na oblibě a my se pokusíme v dalším období a v dalším čase služby, které tu cykloturistiku by měly doprovázet, dále a dále zlepšovat. Takže v Lomnici budou pokračovat přípravy místních cyklotras. Kdo to tam znáte, tak Stará Synalovská, Stará Vochoská, do Veselí. A já myslím, že i nějaká infrastruktura se k tomu dá vybudovat, nějaké naučné stezky, odpočívky. Toto si myslím, že je všechno před námi a budu rád, když se nám to podaří. Já bych využil i tuto příležitost k tomu, abych sem k nám pozval pana inženýra Keperta z krajského úřadu. On teda s proslovem nepočítal, ale já si myslím, že pár slov by se hodilo, aby nám řekl, protože pan inženýr Kepert je cyklokoordinátor Jihomoravského kraje. A Jihomoravský kraj se cyklotrasám velmi a velmi věnuje a v minulém období, a dá se říct, bude v tom pokračovat, do této oblasti věnoval velké množství finančních prostředků a já si myslím, že pro nás by tady pár informací, co se chystá, nebo na co bychom se měli těšit, mohlo zaznít. A já bych zároveň pana inženýra požádal, aby tlumočil představitelům kraje naše poděkování za dotací v loňském roce. Dneska se měl zúčastnit ředitel krajského úřadu pan inženýr Crha a náměstek pan Božek. Prostě zvolili jsme si termín takový, protože je státní svátek, že těch akcí je celá řada, takže se omluvili, protože se musí zúčastnit oslav vítězství v Brně a v Blansku. Takže je nám to líto, ale omlouváme je. Takže pane inženýre, kdybyste byl tak laskav. Dobrý den, nevím, jestli to zvládnu, protože jsem se zadýchal do toho Šišnovského kopce. Děkuji panu starostovi za pozvání, bohužel omlouvám představitele kraje, protože mají dneska jiné povinnosti. Ale cykloturistika zaznamenala v našem kraji taky velký boom. Když jsme byli na konci mezi kraji, tak za poslední 2 roky a díky samozřejmě starostům obcí a představitelům mikroregionům se cykloturistika v našem kraji dostává na jedno z prvních míst. Jihomoravský kraj za ty 2 roky do propagace a realizace investoval zhruba 48 milionů korun. Zejména teda rozvíjí páteřní koridory, mezi které patří Pražská stezka, která bude samozřejmě propagována jak v našich materiálech, tak i v evropských společně s Eurovelo 9 a 4, která jde jako dálková trasa přes území kraje. Jsem rád, že se vás tady tolik sešlo, jsem se minulý týden zúčastnil také otvírání cyklostezky Brno-Vídeň po Novosedli, ta byla poněkud delší, ale opravdu ten rozvoj cykloturistiky je v našem kraji markantní a my chceme ji dále podporovat. I v letošním roce kraj vyčlenil 15 milionů zase na rozvoj cykloturistiky, kde podporujeme jak tu přípravu na realizaci cyklostezek, tak i na tu vlastní projektovou přípravu. Zde se také připravují projekty na tu spodní část, která jde podél řeky ze Štěpánova směrem nahoru, kde by měla být ta Eurovelo 4 společně tady s Pražskou stezkou, které tyto trasy budou společně propagovat náš kraj. Já myslím, že těch pár slov stačí a že budeme tady v té práci společně ze starosty obci pokračovat dál, tak aby jsme vám vytvořili co nejlepší podmínky v našem kraji tady pro tenhle sport. Děkuji za účast.
Takže to ustřihneme tak, aby se to dalo použít potom ještě na něco. Můžem? Není to na čas, můžeme jet. Hurá! Teď počkej! Páp je tady, že? Ano, co tam neletalo, že? Pane starosto, řekněte nám něco k tomu otevření této cyklostezky za vaši obec Šerkovice. No tak obec Šerkovice na podílí tady do části asi 100 metry. Jsme přispěli nějakou částku finanční, protože všechno nepokryl kraj, takže jsme se prostě společně s Lomnicí na ten podíleli i my. To je asi všechno. Tak já myslím, že pokud bych se měl vyjádřit k tomu, jak cyklotrasa vlastně v oboře vznikala, tak ten proces byl poměrně dlouhý. Museli jsme připravit projekt, žádost, no a samozřejmě tato žádost musela projít přes orgány kraje. V minulém volebním období musím říct, že jsme měli štěstí, že v posledním zastupitelstvu před volbami naše žádost krajským zastupitelstvem prošla a obdrželi jsme dotaci 3 miliony korun. Pak jsme řešili výběrové řízení, to vyhrála firma Silnice Brno. No a tu akci jsme v letošním roce zorganizovali nebo provedli. Ty náklady byly samozřejmě větší. Takže neznáme ještě přesně, protože budou ještě některé další náklady související s dopravním značením a dalšími věcmi. Odhadují celkové náklady na 3,5 milionu korun. Tu zbývající část doplnil město Lomnice a jsem rád, že se k tomu přidává i obec Čerkovice a obec Čerkovice přislíbila dotaci nebo příspěvek 70 000 korun. Já pevně věřím, že tato cyklotrasa vlastně najde oblibu mezi cyklisty a tak se to taky už stalo, inlinisty a že se stane vyhledávaným cílem pro cykloturisty i turisty a vlastně sportovce z širokého okolí. Těšíme se na to. Jak se vám líbila trasa? Byla velmi dobrá, byla rychlá, klidná a dobrá. Co ty tomu řekneš? Byla dobrá. Jak se vám líbila trasa? No krásně, já to mám projetý už několikrát předem. A co na té trase se vám líbí nejvíc? No krajina. Stejně. Já jsem se chtěl zeptat, vy se absolvovala tu cestu i s tím pejskem? Ano, taky. A on jel na kole? Taky na kole. Košiku. A jak se vám líbí ta trasa? Prosím. Jak se vám líbí tady ta? To je nádhera. Moc se nám dobře jelo. Že? Ráda, no, na Košiku jel vůbec. Vám se líbila trasa? No, mně se líbila ohromně. Já jsem několikrát volala panu starostovi, nemohla jsem se dočkat, když už bude den D a začnou na těch pracech. Nakonec jsem se dočkala, takže samozřejmě musím absolvovat. Že? Jak se ti jelo? Dobře.